desítky tisíc odborných návštěvníků, 600 vystavovatelů z 23 zemí, všichni hlavní lídři oboru a skvělá nálada. Přesně tak vypadala největší elektrotechnická událost střední Evropy, veletrh Ampere 2016. Hala P je prestižním místem pro představení nových technologií a výrobků. Již tradičně právě zde umisťuje svůj stánek společnost Weidmiller, která nabízí svým zákazníkům komplexní řešení. Jedná se zejména o náročné průmyslové aplikace v oblasti Power Signal Data, tedy od silových a signálových obvodů až k datovým sítím. Weidmiller představil na veletrhu Ampere řadu svých nejlepších produktů pod heslem To správné řešení pro vaše projekty. Různá zařízení pro konkrétní zákazníky si bylo možné prohlédnout na řadě panelů, které doplňovaly celou expozici. Skupina Weidmiller má výrobní závody, obchodní společnosti a zastoupení ve více než 80 zemích světa, ve kterých pracuje téměř 4800 zaměstnanců. Gratulujeme společnosti Weidmiller ke skvělé prezentaci na veletrhu a přejeme hodně obchodních úspěchů.